No ale na druhou stranu, když jsem se na to koukal, tak jsem si říkal, že to vlastně nechápu. Protože všichni máte prkna, oni se mažou nějak, že jo? No, no, no. Jako lyže. No, je plus to i důležitější než u lyžařů. Důležitější. No, protože jedem furt vlastně po té ploše, nebo víceméně. Víceméně. Takže... Čili důležitý je, jak vám namažou takzvaně. No. A to máte na to odborníka? Teď tenhle rok už jsme měli, no, JPho a kanadskýho servisáka. Jo. No, čili hrozí, když vám namažou blbě, že vám to jede pomalejš. To se nám stávalo pořád, no, předtím. Co bylo? Prostě... No, protože jsme neměli úplně profesionály a kluci se tak snažili, protože měli druhý práce. A když sněžilo, tak to bylo jako, to jsme věděli, že už je to prohraný, protože to jsem vyrazila na startu a pak mě všichni předjeli. A všichni vás předjeli? Tak jako je teď předjíždíte vy? No, protože ten start byl vyhrabaný a tam mi to ještě jelo, ale pak jak jsem vyjela do toho hlubokého, tak jsem vzpomínala a oni mě prostě předjeli dvojnásobnou rychlostí. No, ono bychom měli vysvětlit, já se pánům omlouvám, že si nepamatuju jména, já si vůbec nepamatuju jména, ale on vlastně jeden je sochař, že jo? No, Jakub Fleischer. Fleischer? No, Fleischer. A druhý je kaskadér vlastně. Marek Jelínek. A to jsou ty dva klíčoví muži, kteří to s váma začali? No, trenéři. Vlastně trenéři. Jako Fleischer to se mnou začal od začátku, protože jsem byla ještě malá a jezdili jsme jen tak po evropských pohárech. A Marek, ten jezdil po svěťácích, takže pak se toho chytnul, když jsem teda mohla už přestoupit do svěťáku. A jako svěťák je světový pohár. No, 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 no. No, tak jsou tady lidi, kteří se v tom nevyznají třeba. Tak se týká. Jako se mnou tak mluvit můžete, ale my prknaři víme, o co jde, že? Rozumím. No, ale... ne, ale... Tak dobře, tak to namazání, tak to už se vyřešilo. No a teďko vy jedete, když se na to člověk dívá, jsou první dva, tři hupy a vy začnete odjíždět. No, to je v tom způsobu, jak to přejedu. No, tak to mě napadlo, no. Ale to mě napadlo, že to zhruba... Ale třeba jsem si všim i při skoku, že jo. Oni skáčou jako do vejšky, blbouni. No. A vy zatím letíte dopředu, ale... No, no, no. Tak... Oni se vznášejí bambulovo, jako aby se rozlídla, aby... No, to je správně, to, tak to je přesně ono, o co tam jde. A proč to dělají, proč jako nejde roky, jako vy? To já nevím, protože máš špatný trenér, asi. Jo. No. Na pak ty hupance jsem si všim. Vy vždycky, když se skrýt, no, když jedete přes ty hryboly. Boule. Boule, no, v Praze no. Se říká hupance. A... tak přes boule, tak, no. Tak mi to zahrání. Tak vy se vždycky tak jako skrčíte výborně teda. No. Že jsem si říkal, že i to tam má velký vliv, ne? No, tak já nevím, proč oni to nedělají, protože už takhle jezdím jako delší dobu, tak by to mohli okoukat, ty ostatní. Já bych chápal, kdyby byli v mém věku, já bych taky nemohl už takhle. Tak ta, co byla druhá, tak ty je třeba už 34, takže třeba... Ty už je 34, jo. Takže to asi kvůli tomu možná. Podívejte na bábu a pořád líte. A pořád, no ale vy se skrčíte tak, že jsem koukal, že vy máte tadyhle jako zadek u kolen v podstatě. No, tak to dlouho trénujeme, už přesně to je ta ideální poloha a pak, když se člověk narovnává, tak zase tlačí do toho sjezdu, aby ještě jako, do toho... Jako, aby přistyčil to prkno no, dopředu? No, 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 aby tu energii ještě z toho sjezdu jako zrychlil. No, a ty prkna, hraje to nějakou roli třeba, jak je udělaný? No, tak my máme speciální, já mám teďka švýcarskou značku Oxes, který je vlastně, jádra jsou furt dřevěný a vršek je buď třeba karbon nebo titanel. No, ale hraje to velkou roli, jako že no, s jiným prknem. Ale ono je to kombinace toho mazání s tím prknem, protože vlastně to prkno neznamená, že když je nejrychlejší, že se namaže ten jeden den nejlíp. Ono se maže už od září, takže se musí promazat. Takže ono se od září. Maže kvůli těm závodům všem, ne? Jakože by se kvůli jednomu závodu mazalo od září. No, protože aby to bylo, a projíždí se, takže se na tom třeba udělá 6 vrstev vosku, druhý den se dá jenom 3 jízdy, aby se nespálilo skluznice a zase se to... A ty 3 jízdy takže... musíte udělat kvůli tomu mazání? No, aby se vyjel ten vosk a pak to znovu namažete. Takže čili oni vám volají, potřebujeme si 2 vrstvy dneska? Ne, to ne, to kluci to jsou tam s náma, takže vždycky mi řeknou, namazali jsme ti tyhle 3 prkna, tak ty projeď jenom jako... Jakože jich máte víc, tyhle no, projeď, aby se to. A potom no. Třeba, když jste takhle přijela do Soči na olympiádu, tak jsou v nejlepším stavu, jo? No, byli asi... A teď vy nevíte, jak bude druhý den, třeba počasí? No, tak to se předpovídá a mám právě proto víc prken, takže víme, že bude třeba ráno, bude já nevím, několik stupňů a postupně se to oteplovat, to dáte no. Se předpovědi jako z těch předešlých dnů, takže mají kluci připravený přesně tohle na teplejší a jsou tam i jiné struktury, protože ten sníh má buď větší nebo menší jako ty granulky toho sněhu, takže i podle toho se to řeší, jestli je jemnej nebo hrubej ten sníh. No a teď na to máte nějakýho machra teda? No, no, tak před 4 rokama ve Vancouveru taky holka vyhrála kanadská, když ještě mazal Kanaděnům a Kanaděn byl druhý, takže... Jo, čili kdo maže s tímhletím, ten fakt jede. No, jo, tak my máme právě výhodu v něm a ještě v tom, jak jezdíme, takže když se to všechno povede, tak to dopadne takhle.
Na co tomu říkáte, tak my jsme v tom celkově dobrý, že jo? To nejde jenom o vás, tak... Ve snowboard crossu. No. No, tak no, snažíme se. No ve snowboardu vůbec, s prknem nám to jde. No, tak jasný, tak Šárka je taky super no. A Esterka. No já nevím, proč jsme si jako... Nevím, proč. A co vy si myslíte takhle o lyžařích? Já nevím, proč. No tak se jenom ptám, jako takový ten klasik hůlky a jede, že jo. Tak já taky lyžu. Jo, tak třeba ty kluci, který s námi jezdí, nebo který potkáváme, třeba Bunnyho nebo Kitana, tak ty jsou v klidu, ty jsou vtipný, jsou podobný jak my. No, že jsou vtipný, no tak to může být náhoda u lyžaře. To jo, tak samozřejmě, oni se to většinou od nás naučili, protože jako nemají to, my jsme jako v tom nejlepší, ale v tom vtipnosti. Hosti, a oni pak to okoukali. Vy jste cool, no a oni jsou malinko taková stará moda, ne? Tak jako ale pomalu to od vás chytají. Jo, jo, zlepšil se. Zlepšil. A tak dneska už vás to tak nebere, tak k tomu jste se kdysi dostala nějak a... No, to jsem chtěla začít vlastně ve 12 letech, když jsem ještě chodila normálně do školy, byla jsem ve Vrchlabí, tak se mi to líbilo. Tak... No a teďko, tak vy se teď musíte dát do pořádku to, ale tak on je to častý, že jo, na tom snowboardu, ty zranění. Nebo vůbec u toho lyžování. Tak když člověk nedělá chyby, nebo když je dobře připravený, tak se to dá omezit, no, když je člověk dobře fyzicky připravený, tak... Já jsem si utrhla vás třeba před 3 rokama, ale to jsem byla jako slabá ještě a pak jsem začala posilovat, až teďka vlastně po 3 letech mám něco s nohou, no. Že to není tak hrozné. No ale tam jste taky nebyla úplně ready. No, tak mě vypadávají ramena. Vypadávají vám ramena? No. Nebo vypadávají. Jako, že mám tak... úplně takhle, ne, jako si ne, jenom... jako povyskočí a vrátí se zpátky, takže vlastně mě to jenom trošku bolí, ale můžu jezdit normálně dál. Jako povyskočí a... No, že cítíte, že jako není že tam, kde má jako... být, no, no to a mám vrátí taky. Se zpátky. No, vidíte, tak to znamená. Mám i s kolenama někdy. Protože vám tam lupne. No, je to takový, že se posune někam jinam. Já jsem jako, že je to hodně jako nestabilní, to od narození mám ty rameny, takže právě proto. Aha, no, ale vy jste tam měla něco s nohou přece? No, ne, to ne? bylo vo Vánocích. To jsem si vlastně, my se před Vánocem byli na jednom svěťáku, ještě 2013 vlastně, takže jsem jako blbě jela klopenku právě a srazili se mi, dostala jsem ránu od rozbitý klopenky, takže mě takhle, jako dali se klouby dohromady v rychlosti, velká rána, takže jsem to měla taky naražený. To po týdnu přestalo, ale pak mi začalo bylo druhý, protože si to asi jako vzpomnělo. Teprve po nějaký době, že to... mezi sebou. No. Já bolím, co ty taky začínám. A před olympiádou už to bylo dobrý, to už nic nebolelo naštěstí. No ale tak oni, ty zranění, to je opravdu, jsem koukal častý. A na druhou stranu, no ne, ale my si s těma trenérama to taky vás 30 teda? No tak jsou 3 trenéři v Čechách, který to vlastně umějí vyučovat. Takže 2 jezdí s námi na svěťácích a 3. je Vočko, který trénuje. Tak to máme 3 trenéry, no, pak dejme tomu 6 závodnic teda? No asi jo, snaží se ještě s Vimperkem, se školou z Vimperka, spolupracujeme se sportovním gymnáziem, který taky ty děti jezdí, ale je to hrozně drahý a vyjíždět jako do zahraničí moc nemají šanci, takže samozřejmě objíždí ty evropské závody. Ale... No ale počkejte, tak to je 6 závodníci, 3 trenéři, teď ten mazačka na Dian, ten je takový externista. No tak většinou na závody nás jezdí tak 10-12 maximálně. No to je všechno, dohromady, co tady všechno. V Česku je? No tak tam nejsou ty junioři, takže dejme tomu těch 30 asi, no. Protože to dělá 30 lidí v Česku asi. No, tak na té závodní úrovni jako. To je moc, to zase ne. To děláme my právě jenom, jakože... Tak 20. No, jako... Dejme tam tu maminku vaší, tak 20. No, tak jo. No, dobře, ale třeba ráno, kolik začíná rozvrh ráno? To záleží, no. Jo, tak je, tam je nějaký otazník. Ten. Tam je nějaký otazník. Ne, ale já jako stávám docela brzo a to mám z toho hokej, jo. Já to mám prostě, že vstanu brzo a naopak kolem 10 už bych tak jako šel spát. Když to ta moje holka, ta vstává, když nemusí, tak kolem 3. Takže a občas se jí potkáme. Pardon, 3. Odpoledne nebo v noci? Odpoledne. Odpoledne. No. Odpoledne. No a vy vstáváte v kolik, že v 10 se teď spát? Já tak jako kolem 8, no. Čili vy jste od 8 do 10 nabité energii. Pak se skácíte. Zatímco vaše partnerka do 3 sbírá síly. A v 5 si nelehnout, kdo měl. Je to tak. No tak to chápu, že si děláte rozvrh. Si ho děláte, abyste se viděli vůbec, ne? Tam je šance ve 4 hodiny odpoledne. No, ne, potkáme se. No tak ale, že jste ten pedant na ten rozvrh, teď to začínám chápat. Mm. A vy byste si v 10 chtěl lehnout, ale nejdete? No už nemůžu ani, že jo, protože Evička si chce povídat, nebo tak. Nebo tam je ten otazník, že jo?
Jo, no takže vy musíte jít v provozu, takže jste úplně grogy a táhnete to až do večera. No, já už jsem vlastně tak 2,5 roku grogy. A večer chodíte spát brzo? Večer chodím právě, já jsem myslel 10. večer, ale říkal to. No, 10 večer chodím tak. Vy chodíte v 10 večer? No, když nic nemám, tak jako... Jdete v 10 večer, jak nic nemám, jako? Jako když jsem třeba sám doma, nebo když vím, že můžu, tak jdu 10 spát. Když víte, že můžete, když nemůžete, tak jdete v 9, nebo co? Ne, tak třeba to, právě... to začíná večer v 10, člověče. Ne, když nedej bože chtějí kamarádi někam jít, nebo to, tak ale musím... Ale já nemusím nikam jít v 10 večer, protože si nepůl léhnu a čekat, ať už... Ne, to já usnu hned. Já léhnu a spím. Ne, vy když spíte do 8, to spíte 10 hodin, hele. To jestli máte být živ do 30. No, to je pravda. No to vás ta doktorka moc nevyděsila, teda. Ne, vy těch oni... 30 let, 110 let prochrápete, člověče. To je pravda, no. Jenže oni potom přijdou, ty období, jako právě to natáčení toho filmu, kde já jsem skoro nespal. A no. Já vždycky to na ty etapy, no a pak to doháním. Takže jste byl rád, že jste byl vyspalý z toho předchozího období. Přesně. Tak si zase běžte lehnout. Ale já říkám, že už jsem z domu odešla v 18 letech a jsem z Brna. Já vím. No, to už je taky specifikum, že jakmile opustíte Brno, myslíte? Tak už je to jedno, jestli žijete ve Švýcarsku. Protože my, Brňáci, víme, že když opustíme Brno, tak je konec světa. Jo. Tam už se nemáte kam vrátit. Nemáte, jak to? Mě to řekli několikrát. Řekli vám to Brňáci. Jakmile opustíte, už se nemáte kam vrátit. Jo, za zradu. Ale musím říct... Dokonce do Brna musíte jít s brněnskou značkou, jinak nemůžete projet centrem třeba. Brně. Ale s brněnskou značkou můžete. S brněnskou můžete. No, Jirka Mádl to má do dneška. Jsem slyšela, že rád spí, tak ten jako si to podržel rodinu. Dlouho, no. Ale ne, tak to bym, no, tak to malý miminko, samozřejmě no, ne. No, že by člověk řekl, tak má armádu lidí a postarají se. No to se o vás určitě říká, no. No jistě, ale pak jenom já říkám, že o miminko se starám sama víceméně a snažím se být sama večer doma a přes noc a ráno a že pak přes den mám teda tu výpomoc, jo. Tu výpomoc. Že? No a pak je další věc, že vy kromě mis ještě děláte ty luxury brand, jo. Jako ty luxusní výrobky nebo prodej takových těch hodinek a tohleto. A jak to jde? Tam je zvláštní věc, která je samozřejmě pro nás pozitivní, že i v dobách ekonomické krize nebo stagnace, že to funguje, že to roste. Pořád čtu, že v krizi jako ty drahé výrobky se pořád prodávají. Přitom já to vůbec nekupuju. Já taky ne. A oni ty... Ne, já si dělám legraci. Oni ty, co si to kupují, asi chtějí ukázat, že jich se ta krize netýká, pravda. Já myslím, že tam se investuje do kvality a dlouhodobosti. Jo. Tady jsem dobře pochopila taky, že kupovat levné věci, na to není nikdo z nás bohatý v určitém smyslu. Ano, to se říká. A vždycky se najde asi skupina lidí, kteří budou prostě mít na to, aby utratili za kvalitní a pak samozřejmě drahé zboží. Ale Praha je na to dobrá, ne? Praha funguje, protože teda Praha se ukázala hlavně. Být pařížská v Praze. On se říká, že nic moc jiného než pařížská, ne? Ukázalo se, že zatím, ale ona už není nafukovací, takže teď se bude řešit, kdo vykročí doleva, doprava, do kterých jako bočních uliček budou muset, no, už to začíná. Ale třeba Václavák vůbec ne? Václavák ne a tam to nikdy podle mě nebude, protože... Tak on je v hrozném stavu taky, že? Přesně tak říkám, že to nepůsobí luxusně. Tam můžete, když chcete facku zdarma, tak tam můžete si zajít. Já se přiznám, že já jsem na Václavském náměstí nebyla několik let. To buďte ráda. Řeknu vám jeden příběh, on teda není veselý, teď jste mi ho připomněl s Václavákem. Jo. To už tak bude možná 10 a víc let. Přijeli známí ze Švýcarska právě a přijeli autem z Curychu a zaparkovali ho v 11 hodin na tom Václavském náměstí. Já jsem se chtěla pochlubit, že se projdeme okolo a ukážu jim kousek Prahy. Všude byla hlídka naší policie a během 10 minut auto jsme viděli odjíždět. A seděl v něm ten policajt? Ne, nikdo to neviděl, nikdo to kromě neviděl. Nás. Ne. Nedalo se to už zastavit. Už se to nedá, už to těžko se mě to vysvětlovalo. No, no to tak je, tak v tom jsme dobrý. Ale tak to se možná teďko zlepšilo. Já myslím, že se to zlepšilo, doufám. Ale no je tak... pravda, že od té doby tam jako moc často nechodím, ale... Ne, ale tak ten Václavák není v dobrým stavu na rozdíl od pařížský, ale na druhou stranu ono to je venku taky, takže to je vždycky jedna nějaká avenue, kde to všechno je soustředěné. Je to většinou jedna ulice, ano. A je to tak správně, já myslím, že lidi se i rádi projdou, podívají se, měla by tam být nějaká dobrá... No tak spousta lidí se celý život tak dál jenom dívá. Já jsem se taky dlouho dívala, já myslím, že to je v pořádku, ono kolikrát sní, to mi možná lepší, než to mít doma. Než to mít.
A co byste tak zjistili? Ono je na tom totiž kruté, to, že čím je to zajímavější, tím si to lidé rychle zapamatují a pak to musíte zase vystřídat. Takže jo. To vás tlačí k tomu, že vlastně pak to ještě pořád musíte obměňovat. A řekněte mi, co byste sem tak ze Švýcarska hned převezla? Ráda. No, asi to, že to tam celkem funguje. Jo, že tam, co myslíte, funguje? Že ti lidé ten systém, který mají, tak dodržují a věří mu. Že se na to dívají daleko čili víc Švýcary s důvěrou. Já bych řekla tu švýcarskou důvěru. No to dělají Švýcaři, ale... Ale my můžeme mít tady taky, tak není no to nějak... větší země než naše. No to je pravda. Myslím si, že nebyla nikdy ani výrazně bohatá, to až v posledních letech. Říká se o ní, že jsou takový velmi tradiční a pomalý. Ono se ukazuje, že to nevadí, že jo? Že... Ano. Ty hodnoty jsou možná někde jinde a žije se tam velmi příjemně a myslím si, že to Česká republika by klidně se mohla inspirovat, ale je to fakt jenom o nás, jako tam musíš není co exportovat. Češi domluvit teda. Jenom se snad můžeme se domluvit. No, ale vlastně jako to... já říkám, že když tam někdo fakt jede po ulici, tak dodržuje 50 a na dálnici jedete těch 120 a málo kdo kolem vás projede prostě 180 a neodváží si to. A přitom tam zase ta policie na těch silnicích ani nestojí. Tady já jsem zjistila, že když fakt člověk dodržuje rychlost, tak ho ještě vytroubí, že jo? No někdy to zdržuje, no. Korženská ještě, že jo? Jsem malinko cítil tu vlast v sobě, jako. Ne, já jenom říkám, že, no, že jako tak, no. Moc problémů k vyřešení nemáme, no prostě. No já někdy zjišťuju, že mám to sám nahnilý kořeny tady odsud. No. Že taky právě jedu třeba rychlejš, no. No, ale no, tam to začíná, svíc, že jo, vznikne celá honička najednou, no. Jako se neustoupím kvůli tomu, že jako. Víte co, já se totiž ptám českých mis někdy, když se jich ptám, jestli někdy v životě lhali, tak naprostá většina se zhraží. No, vzal, že ne, ne? Ne, ale... Takže to tím, že člověk zarazí, že mu přišla taková otázka, tak samozřejmě česká mis nikdy nelže, to je úplně jasná věc. Pak jim řeknu, tak dobře, začneme znovu, ukradla si někdy něco? No, když jsem byla malá, tak bonbon kamarádce, tak jako říkám, a jezdíš na černo? No, teď jsme si s kamarádkou udělali nějakou šalinkartu na půl a na půl, tak a jako, to všechno, jo, to, no, to a je víc jako ne, v pohonu, no. Ale jakože, že právě v těch maličkostech začíná, no. No, začíná.